Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Stellaris. Hned na úvod, protože jsem to zapomněl v minulých dílech, to se omlouvám, si pojmenujeme těžařskou stanici Kyrilský hromozvod. Byl to zájem a já jsem si to tady samozřejmě nadepsal v předminulém díle. A hned po to Gustava Guvernéra, Gustava jsem pojmenoval, ale ten hromozvod, jak si ne. Takže, a vzhledem k tomu, že to kyrilský, ne kyrilianský, tak bude kyrilský, takže bude v soustavě, kde je planeta Kyril, tak to bude tady. Tak. Pardon, že to tak dlouho trvalo. Ale teď už jsme snad ready. Jak jsme na tom? Science ship je tady teda, protože my jsme se museli vyhnout. Tady tý hrozbě jedný. Ježiš, co to tam je, pro boha. No do H je. To je celý obsypaný. No ty bláho, ale to je velký systém, jako no, spousta věcí tam je. Ty kráso. No. Construction ship, tady plamínek je nečinná, no nečinná, no protože dokončila, co dokončit měla. Postavili jsme tady teda defenzní platformu. Jo. Tady jsme postavili teda ten na ty energy kredity důl. A to je tak nějak všechno. No všechno. Na Kyramu musíme postavit ještě defenzní platformu. To je jedna věc. A postavíme tam ten pozorovací základnu pro ty mimozemšťany, na ty méně vyvinuté mimozemšťany. Tak, tady se staví, my musíme teďka řešit trošku nedostatek kreditů, nebo méně kreditů, ty jsme tak nějak utratili za flotilu. A United Buff Hondon Konfederaci. Tak, to jsou fanatičtí purifiers. Faretiští čističi. A tak to bude zajímavé. Feokratická oligarchie. S tím bychom mohli mít dobrý vztahy na základě to. Faretiští xenofobové, tak to je brutální. Na základě těch toho otroctví, ne? S obadinama nějak ztrácíme tady trošku vztah. Myslím, že jsme měli lepší o něco. No. Jak jsou tam ti United Buff do... Minus 1060! Oh, tak a já jsem si myslel, že bude mít teda jako hodně dobrý vztah. Ale oni jsou patetičtí. A pozor. Oni jsou součástí Celestiální aliance. Jsou ve válce se Sirgok Dominiem, což je tady. Počkej, ne, kde je Sirgok? Ty bláho, tady se nám toho objevilo najednou. Wool Administration. Ti jsou ve válce se Sirgogama. Kde jsou Sirgogové? Tady jsou Sirgogové. Tady ty, na, tak na téhle straně galaxie to teda pěkně vře. A jsou ve spojení s Pobelin Conscious. Kde je Pobelin? Pobelin je tohle. Inferior. A tyhle jsou Overlord Wool. Tahle ta malinká, jo, víme ještě tady. No a kde je ten United Bovden? To je tohle? To je tohle. To je taková malinká říše, kterou okamžitě převzali tyhle si Wool Administration. To jsou volové, ty bláho. Sirgogové mají 5 planet, malý území, ale jsou ve válce už. Sirgogové, kde jsou Sirgogové? Tady. Jsou ve válce s Wool, Buvodon a Pobelin, ty jsou tady. A ti Pobelinové, oni jsou ve spojenectví s Wool. Takže tady je taková velká aliance, která bojuje se Sirgogama.
No, my musíme, já myslím, že jak, jestli se nám podaří dobít tady Iknurval někdy, tak budeme nejmocnější silou v galaxii, aspoň teda v té námi známé galaxii, což bude mít za následek to, že by měli Husko se k nám přidat dobrovolně, stejně tak jako Obadinové, stejně možná tak jako Raltekové, i když ty se trošku rozlejzají, ty nebudou tak asi snadno zabratelní. Uvidíme. To jsou plány takový megalomanský do budoucna. Plamínek dorazil. Plamínku, postav nám tady jednu defenzivní platformu. Já to můžu vybrat teda tady. Frontier Outpost. Military Station. Postav tady jednu. Ne blízko sluníčka, ať se to nespálí hnedka, jo? Tak, jo. Na Kirillu. Já jsem chtěl mít tisícovou flotilu. Teda to, když spojíme tohle, tak budeme mít. Ale samotná... Migrující lesy, cože? Povrch planety Omicron Persei 8 je pokryt hustými lesy s masivními stromy. A... které jsou vlastně rostou vzhůru do stovek metrů do vzduchu. Wow, naši kolonisti zjistili, že téměř veškerá flora je mobilní do, jako v určitém slova smyslu. Les se rozpíná na míle a velmi pomalu migruje k nejbližším oblastem, bohatším na, na suroviny, nebo na ty, no, na suroviny v podstatě, co oni potřebují, že jo. A je to v cyklech, které se vážou na planetární orbitu. Na neštěstí tohle to může vážně ohrozit naše snahy o postavení kolonie, nebo koloniální infrastruktury. Stromy běžně často vlastně přetínají naše zdroje energie. A ničí naše budovy a cesty. Wow, we need to find solution. Tak potřebujeme najít řešení. Tímto zahájíme quest, který se zabývá těmahle stromy migračníma, migrating, tak. Jo, to je buď a nebo. Oh. Takže buď můžeme studovat tento migrující les. Několik z našich vědců doufá, že řešení, které nezahrnuje zničení toho lesa, můžeme nalézt pomocí dalších studií této mimokyrilské flóry. No, anebo tady máme trošku brutální řešení, a to, že spálit celý ten migrující les. Přítomnost těchto lesů nemůže být tolerována a musíme vynaložit úsilí, abychom vyčistili povrch této planety od migrujících lesů. No, to je trošku, jako i, já nevím, no, i na Kirilli je to trošku brutální. Kirilliany, tak budeme studovat sakra 522 měsíců. To počkám teda 8 měsíců, než tady Ostrus vynalezne tohle a musíme teda podpořit community, teda Society Research. Kde, tady, jasně tady. Oh, sakra! No počkej, tady a tady je Hostile Fleet, tak jak se dostaneme... To je blbé. Tak... Romenis. To jsou Romenis. Kde je Romenis? Tady je Romenis. No do... No, ta naše vědecká kapacita začíná být trošku znát, že je nedostatečná. Co se nám postavilo?
Tady se nám postavil. 4 society, super, tak to se bude rychlejc. Na Rigelu musíme postavit ještě society. Kde máme society? Tady máme society. Musíme postavit ty research stationy. Tak. Co to bylo? Kdo povýšil? Frolaxen povýšil. Výborně. Na Kirillu teda dáme stavět... Počkej. Jak jsme na tom s vývojem toho spaceportu? 4 měsíce. Tak už nebudeme stavět korvety. Proč se stáhl až sem, pro boha? Můžeš jet sem? Může jít přímo sem, no ty blaho, tak proč tam nejde přímo? Research complete, co se nám... konečně, Moranos vyskoumal disruptory. Tak, teďka otázka, co dál? Asistovaný výzkum. Umožňuje naší výzkumní lodi asistovat během výzkumu na kolonii. Za každý level vlastně toho vědce dostaneme plus 5% ke všem. Počkej, takže to znamená, že ten výstup, který jde z té planety, řekněme Kirill si vezmeme, tak nám tady jde 4, 5, 6. Když tam bude asistovat, jestli to chápu dobře, když tam bude asistovat Oscar, má 5 hodností, 5 hvězdiček, takže to bude za každou hodnost je 5%, takže to bude 25%. Takže plus 25% výstup z tohohle bude přidávat. Což je nějakých tady jeden bodík navíc, že jo. To bude všude jeden bodík zhruba. Nevím, jak to zaokroulujou teda v té hře, ale bude to jeden bodík, no. A to je hezký, no, ale myslím si, že je to zbytečný. Warp drive. Co dělá warp drive? Warp range, aha, warp speed, aha, a jump cooldown, to je dobrý, to se mi líbí. Nebo physics lab, už dlouho na ní čekáme teda. Myslím, že i Moranos by byl rád, kdyby mohl konečně pracovat v nějaké nové laboratoři. Tak to uděláme takhle. Ten drive teda by byl fajn z hlediska toho, že budeme mít jakoby tu flotilu rychlejší. Ale teda takhle, no. Tak. Nějak nám nikdo nic nedělá. Ty jsi to vyzkoumal tady. Proskoumal, tak můžeš jet sem. Ty jsi dojel teda konečně sem, tak můžeš jet sem. Ty nic nestavíš, tak ty už to máš dostavený, no ty jsi šikovnej. Kam bys mohli jít dál, hele? Můžeš jít sem, ne? Tady už jenom zbývá tohle. Ale ne, takhle. Tady už jinak nic nezbývá. Hezky jsme mu očoupli tu hranici. Tak, no tak jeď sem, no. Tady postav... Jenom tam postavíš ty na energy kredity a pak to postaví vedle. Můžeme nějak ještě, máme ty naše vztahy s Úzkostár. Oni nebudou chtít do aliance. Jak to, že nebudou chtít do aliance? Základ je minus 50, Cordial Attitude plus 10. Oni to změnili, protože dřív Cordial byl minus nějakých taky X. Takže to je fajn. A offer trade deal. Co můžeme ještě obchodovat? My máme tu research agreement, ne? Nebo už skončila? Neskončila, nemohla skončit. To je ještě moc brzo, aby skončila. Information. Garantuju nezávislost na 10 let.
To oni nám nemůžou. To prostě oni nám nebudou garantovat. Ale garantovat nezávislost, jasně, znamená, že se připojí k válce, když na ně někdo zautočí. Jo. Takže oni nechtějí válčit asi, evidentně. Jo, no, 10 let jim nebudeme vyhlašovat válku. Já myslím, že válčit s tím určitě nebudeme, minimálně 10 let. A jestli to pomůže našim vztahům. Je zajímavý, že na 10 let, když nevyhlásíme válku, to se jim líbí za 3 body. Když to ale dáme na deal ještě, čímž jakože jim na deal zajistíme nezávislost, tak se to sníží, ta jejich jakoby šance na příbutí. Ale když to dáme zase na deal, tak se to zase zvýší. Je to rozbitý, ta hra je rozbitá. Ach jo. Tak co? We may come to regret, but the discussion has decided to accept. Aha, přijali. Takže ani nebudeme útočit na sledujících 10 let. Zvedne to na naše vztahy. Ah, 122, krásně. My musíme takhle pomoct těmhle našim vztahům. Tak. To asi nepřijmou. Ech, zase. Oni to asi nepřijmou, ti lenci, co? To je. A zkusím, počkej. To spíš vypadá jako, čím díl to je, tím menší šance, že to přijmou. Jako bych s námi chtěli nějak do budoucna nějak válčit, jako asi. No, uvidíme. Tak, tady se zase vyhýbá. No, ještě, že teda jako tahle celá cesta byla víceméně v pohodě. Teďka začíná teda narážet na nepřátelé. Ohohoho, Spaceport level 3. To nám umožní destroyery. A co bude Frolaxen vynalézat teďka? Defenzní stanici, to by se hodilo. A nebo, tohle by se hodilo, Mining Network. To bude rychlejc hlavně. To bude rychlejc. Sakra, proč já si tohle nemůžu, uložit? Já bych to chtěl, tohle. Defenzní stanice by byla teda bomba. To by nám umožnilo se bránit efektivněji, ale Mining Network nám zvedne příjem minerálů na planetách. Tím pádem budeme mít víc minerálů. Tím pádem budeme moct stavit víc lodí. A rychlejc hlavně. Protože se nám bude rychlejc doplňovat naše pokladnice. No a ty destroyery pak totiž budou stát docela dost peněz. Takže tak. No a můžeme začít stavit Spaceport level 3. Takže první bude na Kirillu samozřejmě. A druhý postavíme asi na Dexalonu. Na Dexalonu já mám taky pocit, že tam je zbytečný stavět teda tu na jídlo, tu orbitální. Uvidíme. Proč tady nic neděláte? Postavte tam něco, postavte tam power plant, tak. A to je všechno. Omikron se teda tak nějak rozšiřuje. Tady je to blbý, tady budeme se vynaliznout Noxious Swamp. Tady je to hodně zabraný. Jak říkám, Omikron byl v podstatě jenom taktická planeta, která nám má zajistit hranici zase, takže to se povedlo víceméně. Ship design. Nebylo už něco zase doskoumaný? Ne, nebylo. Ah, bude za chvilku ostrus. Dobře, ship design. Destroyer. Počkej, někdo nám píše. Raltek nám píše, že teda ne. Výkonný ředitel Birm Den Vathrak by nikdy nepřijal takovou nabídku. Tak jo, no. Zhoršilo to naše vztahy, že teda odmítli? Vypadá, že ne. Dobře. No a my se koukneme na ten náš design lodi, teda to máme tady, destroyer. Tak,
Samozřejmě opět, pokud by měl někdo zájem o to pojmenovat tuto loď, tak nechť prosím tak učiní v komentářích, nebo ne přímo tuto loď, ale přímo tuto třídu. Protože to by potřeba pojmenovat, jo? A nebudu brát hnedka jako třeba první jméno, ale ono je to taky odvislý od toho, jestli se mi to jméno bude líbit. Takže pište, vymýšlejte. A ten, kdo přijde podle mě s tím s nejlepším názvem, tak po něm se bude jmenovat tady tenhle Destroyer. Ten nám bude sloužit ještě hodně dlouho. Tak. A samozřejmě Galaxy Ridery nám taky ještě nějakou dobu poslouží. Tak zkusíme si dát takhle auto. Což je, jako, já nechápu, proč mi to tam dává teda jenom ty coil guny. Proč mi to tam, ono mi to tam nedává ani coil guny, ono mi to tam dává první jenom mass drivery. Tak rail guny, pičkej. A proč mi to nedává coil, 6.31, 8.36, 11.39, to je prostě lepší. Tohle to bude nejbrutálnější loď asi, třída. Jo, mimochodem bude víc tříd asi. Já uvidím, kolik teďka vyrobím nebo vymyslím tříd těch destroyerů, ale budou tak aspoň dvě. Takže můžete vymýšlet víc názvů klidně. Protože tahle ta bude jenom s railgunama. Bez disruptorů. A potřebujeme k ní dát ještě novej, ještě další, takhle. Tak, nice. 250 sheetů. A 1452 firepower, já si to musím někam poznamenat, protože to bude podstatný, tyhle ty údaje. Takže, ještě nějaký nový papírek, tady to je pěkně popsaný, to je hrozný. I tak, hurá, vítězství nad papírkem. Stojí 302. Má 250, má 14, 52 a má 250 štítů, tak. To je loď číslo jedna. Loď číslo dvě. Té bychom mohli dát disruptor. Protože disruptor jako takovej, on sice nedělá nějakou extra velkou damage sám o sobě těm lodím. Ale dělá 100 plus 100% damage štítům. To má ještě jednou tak velkou damage štítům. Takže pokud se jedná o zaštítovanou loď, tak dostane pěkně na kotel teda. Tak bude mít nižší damage. Ale za to má disruptor. Jo? Takže těm lodím se štítama docela zatopí. Možná bychom klidně mohli... Můžu tady mít dva medium a jeden, nemůžu mít dva medium a jeden small, můžu mít tři small. Počkej, ale tři small jsou, počkej znova. To nedělá větší damage, jak to, že to nedělá větší damage? Já myslím, že small dělají větší damage než large. Aha, tak nic. Tak tohle to bude, tohle dělá teda... 1452, dobře. Takže dáme takhle. Štítů. Ve v podstatě stejný, akorát tam bude ten disruptor. No kdybychom tam dali ještě jeden disruptor. Uděláme to takhle, bude dvojitý disruptor. Počkej, kde? Tohle první je disruptor a ten největší je disruptor, jasně. Víš, že on to nejde takhle. On co budeme takový název, nenázev. Tak provizorní, než přijdete na něco zajímavého. A cena je teda stejná, máme nižší celkovou damage, ovšem bude to dělat větší damage proti štítům, ze začátku určitě, takže to je super.
A má to stejně štítů, 250. Tak. No a myslím si, že to bude asi všechno, nepotřebujeme. Pak jako samozřejmě bychom mohli udělat čistě takhle, jako čistě proti štítům loď, ale to je asi... ne, uvidíme. Uvidíme, necháme to zatím takhle. Takže máme dva typy destroyerů. Ty teda ještě nemůžeme vyrábět, protože musíme postavit Spaceport level 3, který se nám staví na Kirillu už a budeme moct pak vyrábět tyhle z ty lodě. Ono nakonec stojí 303? Počkej tak, 302 nebo 303? 302 nebo 303, já chci svůj jeden minerál. Dobrý, nevadí. Jdeme, musíme pauzovat. Jak je na tom sektor, mimochodem? 5.22. Ježíš, další mimozemštění. Zase evading, ty tam nikdy nedojedeš domů normálně. Kde seš? Tady seš. Ježíš, kdo jsem přijel? Alien Menis. Jo, to je tenhle ten energetický parchant. Ty jsi tady zastavený zase. Ne, ty... Počkej, ten jede domů. Jo. Jo, my jsme doskoumali, že jo? Nedoskoumali ještě 2 měsíce. Musíme pustit. Musíme taky pustit ten čas. Já. Hele, tak jeď sem. A pak to skoč sem. A bude. Postaveno, výborně. Ty jsi tady. Takže ty běž stavět. Počkej, kde to je? Ou, vyhlášení války. Raltek proti Hismě. Raltek vyhlásil válku Hisma Theokrasy. Zajímavé. Postav tady mining station. OK, takže to jsme vynalezli. Tak. To je možností. Co to je pro boha? Vetřelčí mazlíčci a xerologie. Co to přidá? To je jako resources, aha, ale my žádnou takovou jsme ještě neobjevili. Takže to je zbytečný, si myslím. No, tohle je zajímavý, ale myslím, že teďka planet máme Habakuk a můžeme jich kolonizovat ještě Habakuk, takže to asi necháme být. A tohle asi vezmeme Mountains, protože hory. Jedna hora, druhá hora, což není tak hrozný teda, ale tady není hora. Kde jsou hory? Na Rigelu jsou hory, nejsou na Rigelu hory. A tady jsou tři hory. Dobře. Potřebujeme pak ty ledovce ještě. Takže tady jsou hory a na Zarymu jsou hory, nejsou? Tady taky hora. Jo, hory. Hory, jsou to hory. Stejně, ale budeme muset teďka vydržet, protože dáme výzkum těch stromů. Kde to je? Tady je City Lock. Tak, dáme tohle. Tak, super, to se bude zkoumat nějakou dobu. Ty jsi teda dostavil všechno, co jsi... To jsi ty, že jo? Jasně. Tak, ty jsi dostavil, co jsi mohl. No výborně. Tak jdi sem stavět. Počkej, aha, já nemůžu stavět, sakra. Já nemám minerály, tak to jo, no tak se tam jenom přesuň. Observation post postaven. Tak. Jak jsem říkal v minulých videích, tak máme na výběr buď to pasivní pozorování, což nám dá 3 society. Máme agresivní pozorování, což nám dává 6 society. A ti domorodci jsou agresivně studováni. A živé vzorky jsou často sbírány a učíme se na nich, co všechno je možný, nebo co všechno můžeme, nebo všechno, co můžeme, o jejich biologii a kultuře. To je jedna věc. A druhá věc je tohle. Ne, tohle je to covert infiltration, ale pak koukám, že tady je ještě technological enlightenment. Je vynaloženo úsilí na rapidní navýšení téhle domorodé civilizace do vesmírného věku. Čas, který to
spotřebuje, závislí na jejich současném technologickém, ne, současné technologické úrovni. Aha, ono to stojí 5 energy a 5 society, wow. Ale my nepotřebujeme další tady frakci ve vesmíru, to fakt ne. No a tady je další, teda ta tajná infiltrace, o kterých jsem mluvil, a to zase stojí to 5 energy a 5 society. A agenti jsou geneticky modifikováni, aby vypadali jako členové téhle domorodé populace. A jsou posláni, aby infiltrovali jejich společnost. Budou postupně nahrazovat světové vůdce a připraví planetu na anexi, na naší anexi v podstatě. Tak. tahle komplexní operace je jenom vlastně jako výhodná na industriální civilizace. Takže jako z Kirliana se stane houba. No. Mají armádu slušnou teda. A jak jsou na tom? Co jsou? Atomic. To jsou atomický věk. No nevadí. Hele, tak tady tu loď máme teda volnou. Tady máme platformu. Máme všude platformy. Energy kredity máme v suchu, teďka hodně v suchu. Jsem myslel, že jsme na tom špatně, ale máme to v suchu. Jsme jich nakonec objevili docela dost. Ten začátek byl takový všelijaký, ale tenhle sektor je bohatý. Sakra bohatý. A kam můžeme jet teda teďka? Já myslím, že... Počkej, kolik? Píše se to tady? Ne, to se tady nepíše, to se píše totiž tady. Údržba. 1.17, 1.17. Kolik máme údržbu? Ship. 18. Údržba stanic. 34. Wow. Zase to nemůžeme přehánět s těma stanicema. Tak. Tady se zkoumá tohle. Jasně. Tak uvidíme, zdali pánové něco vyzkoumají. Uvidíme, zdali se něco vyzkoumá, tady se staví, tady se nic neděje, tady nikdo nic neskoumá, ty proč tady nikdo nic neskoumá, zkoumejte hoši, ty se zase tady zasekl, tak můžeš jít domů už konečně snad. Běžte tam prozkoumat aspoň ten systém, plamínek, ty jsi tady, jasně, a ty jsi tady, a my nemáme peníze, už máme peníze, tak můžeš stavět, postavíme, co nám chybí, engineering, physics, tak postavíme oboje, tak, jedna, a druhá research stanice. Tak, suprově. Jak je na tom sektor? Sektor je na tom úplně božsky. Výzkum velký. Paráda. Fakt jako mě štve, že já to nemůžu zjít z toho sektoru. Tenhle sektor má 3 planety, 14 populaci, 56... Kolonie v sektoru vlastně umožňuje až 56 populací. Kdo vylevloval? Dronafek Leader. Počkej, kde je Dronafek? Ah, guvernér. Tak guvernér sektoru. On má plus 10% na jídlo, to je dobré. OK. Na masová flotila stále čeká na první zařazení, na zařazení, už se to dostavilo, zařazení prvních destroyerů, na který teďka nemáme prostředky. Dobře, to budeme muset vymyslet v příští epizodě, tohle se nám dá jasně, dobře, to je zajímavé. Tak, to budeme muset vymyslet až v příští epizodě, protože teďka už je na čase skončit. Ty jsi dokončil. Já jsem taky dokončil pro dnešek. Takže paráda. Já vám pro tentokrát moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris. Tady, kdo to byl vůbec? Novodur objel střed naší galaxie.
objevil spousta nových civilizací, které teda jsou ve válce. Nahoře tady je válka mezi Raltekama a Hismou, co se dalo čekat. Jak jsme na tom s těma jejich s Hismou. Hisma. Minus 50. Inferior. Pošleme jim urážku. Počkej, schválně. Raltek 85. Pošleme urážku Hismě. Schválně, jestli nám to zvedne vztahy s Raltekem. Jo. Takže s Raltekem jsme na 85. Tvůj nechutný druh je rozhodujícím důkazem, že vesmír má smysl pro humor, Hismo. Ach jo, chudáci. Já to tak nemyslím, ale já to jenom zkouším, pánové, jo. Já to tak nemyslím. Vztahy nám to nezlepšilo. Naopak s Hismou nám to brutálně zhoršilo vztahy. Ale s Raltekem nám to vztahy nezlepšilo. Tak, to je škoda, test nevyšel. Jo, fajn, super. Ještě jednou. Moc vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Galaxie se nám začíná pořádně vybarvovat. Tak čau.